Jsem ráda, že se tady můžeme vidět. Jestli 14 dnů spolu nebudeme, tak je to dobrý čas, že vás můžeme vidět tváří v tvář, tady nebo se navzájem vidět. A vítám vás u sériového kázání, které je zaměřené na dobrý charakter. Rosťa trošičku říkal, že je z toho takový nesvůj, ale já jsem ráda, že můžeme mít opravdu ty sériová kázání, prostě, kde je i konkrétně to téma dobrý charakter, protože kdo jiný než my osobně bychom měli být upřímní k sobě a toužit potom, aby náš charakter byl proměněný. Protože když opravdu máme dobrý charakter, tak je to záruka, že jsme dobrými lidmi, aspoň tak částečně, a je nám, nebo druhým lidem je s náma dobře. Já nevím, koho vyhledáváte, ale já vyhledávám lidi, s kterými je mě dobře, kdo má dobrý charakter, kdo mě posune, povzbudí. Taky i to obecenství, co tady tvoříme, je tvořeno náma lidma a čím lepší budeme mít charakter, tím lepší lidé budeme a budeme se sem těšit a budou přicházet, věřím tomu, i jiní. No a v neposlední řadě si myslím, že i na kom jiném by měl být vidět než na křesťanech dobrý charakter. Téma dnešního kázání je poslušnost. A já bych se pomodlila ještě v úvodu, aby opravdu Pán Bůh nachystal i to naše srdce, aby tam mohlo zapadnout to, co tam má zapadnout, aby nás to proměnilo. Pane Ježíši, já ti děkuju, že tady můžeme být a že se můžeme cítit tvým slovem, protože to nás proměňuje. Někdy se z lidské síly snažíme být změnění a víme, že to prostě nejde, ale víme, že tvoje slovo dělá ty proměny v našich životech, pane, že je to boží mocí, pane. A tak já toužím, aby jsme mohli být v oblasti poslušnosti a vůbec celkově v oblasti dobrého charakteru posunutí, proměnění, Bože, aby jsme to viděli nejenom my osobně, aby to viděli naše rodiny, ale aby to viděli lidé, kteří jsou kolem nás. Otevři naše srdce a pomoz nám přijat to, co dneska má zapadnout do každého jednotlivého srdce. Amen. Poslušnost znamená podřídit se autoritě. Vykonat něco, co nám někdo druhý řekne, co nám nařídí. Dokonce je napsané, že je to dodržování morálních zásad. A někdy to všechno bez ohledu na náš vlastní názor. A já si myslím, že to je v dnešní době trošku nemoderní. Dneska lidé rádi prosazují svoje názory, svoje pohledy. Já to vidím tak, já to vidím tak. Ale přirozeně asi všichni máme rádi, když nás někdo poslechne. My rodiče, když vidíme poslouchat děti, že šéfové, když vidí poslouchat své zaměstnance, učitele, svoje žáky. A všichni přirozeně máme rádi, když nás jiní lidé poslouchají. Je to příjemné, dá se s nima spolupracovat, posunujeme se. A prostě poslušnost je ve své podstatě velice dobrá, která buduje a posunuje člověka i vztahy. Přesto si myslím, že ta doba je opravdu egoistická víc, sobecká, sebestředná a nedává prostor pro to, aby jsme poslouchali někoho druhého. Ta doba, kdy vzpomínají naši rodiče, že slyšeli větu, jenom co došli ze školy, seber se a hýbaj hned na pole, tak prostě ta doba už tady vůbec není a myslím si, že asi u našich dětí by nefungovala. Protože jako takto jim něco říct, kteří mají koníčky, kteří jsou unavení, nechce se jim, prostě to je dneska nemožné takovým způsobem na děti zavolat, aby se zebrali a hodili tašku a šupitali na pole a šli tam něco dělat. Vzpomínám si, kdy moje mamka říkala, jak jednou jela s tatínkem na voze s nějakým spřežením, a jenom mu lehce odmítla, že nepůjde teďka na pole, že půjde až později a dědeček jenom takto s bičem a okamžitě věděla, že naposledy si dovolila říct, že nepůjde na pole, protože okamžitě se jednalo s neposlušností. Je to tak, je to prostě jiná doba, ta doba taková byla, dneska je trošičku jiná, ale byla tvrdá a ta poslušnost se prostě vyžadovala. Vlastně podřizování autoritám se s náma vleče od dětství, dá se říct od narození až do stáří. Když se podíváme, dětství, školka, škola,
zaměstnání, jo, potom různá vládní nařízení, co tam máme dál, respektovat nějaké prostě pravidla silničního provozu. Prostě pořád potřebujeme se podávat a podřizovat nějakým autoritám a víme, že pokuty a penále jsou vysoké a platí se opravdu za tuto neposlušnost vůči nedodržováním různých nařízení. V Biblii je, přesně tak, jak v tom světském systému, tak i v Biblii je vlastně ta poslušnost vyžadovaná, nebo Bůh ji doporučuje a začíná už ve Starém zákoně, kdy dává Bůh nařízení Adamovi a Evě, co mají dělat a nemají dělat. Tahne se celou Biblii a končí tím, že nemáme k Biblii žádné slova přidat ani od nich ubrat. Takže dá se říct, že i Bible nás vybízí k poslušnosti a je protkaná tím, kde lidé měli různá nařízení dodržovat. Jsem přesvědčená, že poslušnost je spojena se slovem slyšet. Aby jsme mohli něco udělat, někoho poslechnout, někomu se podřídit, tak potřebujeme vůbec slyšet, co nám říká. A říká to i Boží slovo v Jeremiáši 7:24. Ale neposlechli, své ucho nenaklonili, žili podle záměrů svého zarputilého a zlého srdce. Obraceli se ke mně zády. Poslouchat tedy znamená slyšet, co mě kdo říká. Když jsme byli na jednom semináři nebo na jedné lekci z manželských večerů, tak ta se týkala komunikace a je zjištěné, že vztahy se bortí na základě toho, že komunikace vázne a že se partneři neposlouchají, co mají za problém. A učili jsme se tam až fyzicky takovým způsobem postupovat. Měli jsme vzít nějaký kapesník nebo šátek a partner, který řešil nějaký problém a ten šátek představoval problém, ho musel vyslovit ten problém, předat to tomu partnerovi a partner to musel zopakovat. Takže to vypadalo, štve mě, že sedíš pořád u internetu. A partner to musel vzít a říct, štve tě, že sedím pořád u internetu, protože skutečně slyšíce my neslyšíme. A tím, že neslyšíme, pak nejdeme poslechnout a změnit ty věci, udělat je jinak a tím pádem se bortí vztahy. Takže byla to, i když jako pro děti ve školce, ale velice praktická a dobrá ukázka, protože je to tak, někdy opravdu mluvíme, něco říkáme partnerovi a my zjistíme, že on, jo, co říkala s něco, vůbec úplně bokem. Takže věřím, že to je velice důležité, protože neslyšet znamená neudělat změny, nespravit vztahy a proto vidíme, že dneska vztahy jsou takové, jaké jsou. Když jsem u těch vztahů, tak navzájem i těch partnerských, tak někdy si myslíme, že přinést nějaký dar, do kterého investujeme peníze, čas, že ho zeženeme a dáme někomu, že to vyřeší problém. Ale dary problémy neřeší. Boží slovo říká, že dar otvírá srdce, ale neřeší problém. Možná nám, ženám nebo mužům udělá dobře, když si koupíme nějaký dáreček, že nás to potěší na chvilinku, ale nezmění to ten problém, který v tom vztahu je. Takže nemysleme si, že dary něco řeší. Boží slovo totiž říká v 1. Samuelovi 15:22. Líbí se Hospodinu zápalné oběti a obětní hody víc, než poslouchat Hospodina? Hle, poslouchat je lepší než obětní hod. Pozorně rozvažovat je víc než tuk beranů. Takže nemysleme si, že jak Boha tím, že sem přijdete, nebo že něco uděláte, že dáte nějakou korunu do sbírky, že Boha tady tímto uspokojíme v tom vztahu, po kterém on touží. Je to úplně jinak. Potřebujeme ho slyšet a potřebujeme dělat to, co mluví do našich životů. Chtěla bych vzpomnět tady příběh, který jsem možná už říkala, nebo takovou svoji zkušenost, kdy jsem se jednou modlila a tím, že jsme stavili, tak jsme neměli až tolik peněz a měli jsme tam takové, měla jsem v obýváku takové 3 svíčky na svícnu a vnímala jsem právě při té modlitbě, že Bůh mě říká, zapal mě ty svíčky.
A věděl, že to je přesně to, co bych nerada udělala, protože jsem si je šetřila a chtěla jsem, aby byly krásné a dlouho krásné, ale přesto jsem vnímala, že Bůh chce, abych to udělala. A tak tím, že byly tři, tak jsem říkala, tobě Otče, tobě Ježíši, tobě Duchu Svatý. A v tu chvilinku jsem vnímala takovou Boží přítomnost, prostě nedá se to popsat. Ale cítíte, že Bohu se to líbilo. A na druhý den, když jsem chtěla znovu tu blízkost a tu svatost a tu přízeň cítit, tak jsem mašírovala se svícnem a se sirkama a říkala jsem si, znovu si tu přízeň a tu slávu a tu přítomnost jakoby udělám. A vnímala jsem, jak mě Bůh říká, ale já nemám zalíbení ve svíčkách, já mám zalíbení v poslušnosti. A pochopila jsem, že my si nekoupíme Boha, ale my potřebujeme poslouchat, protože tam, kde poslechneme, tam je ta sláva, tam je ta blízkost, tam je to požehnání. Pán Ježíš je nám vzor nejenom, jak minule můj muž mluvil v pokoře, ale je nám taky příkladem v poslušnosti. Je napsané v Filipským 2:6-9 a v podobě člověka se ponížil a v poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. Proto ho Bůh vyvýšil nade vše a dal mu jméno nad každé jméno. Toto vypovídá o tom, že poslušnost někdy může být těžká, co po nás Bůh chce. Ale přesto všechno ona nás v závěru vyvýší, i když je těžká. Některá požehnání, které Bůh zaslibuje, najdeme v 5. Mojžíšovi a opravdu můžeme vidět, že poslušnost Bohu nám zaručuje přízeň a nám zaručuje požehnání. A přečtěte si to doma, protože je to opravdu na delší dobu, nechtěla bych to tady všechno číst, ale je tu zaslíbené, že požehnání budeme ve městě, na poli, plod našeho života, plodiny naší role, dobytek, naše vcházení, vycházení, prostě každá oblast našeho života bude požehnaná, pokud budeme poslouchat Boha. Když jsem si uvědomila vlastně na čem Adama a Evu, hned v počátku ďábel dostal a co je učil, bylo neposlouchat Boha. Neposlouchat ty jeho příkazy. To byla první lekce, kterou ďábel učil Adama a Evu a opravdu můžeme vidět, že toto je něco, co on učí pořád nás. Jdi si svou cestou, neposlouchej. A musíme si prostě na to dávat pozor. Přesto všechno mám ráda Boha v tom, že nám dává svobodu a dovoluje nám prostě, aby jsme se sami rozhodli, jestli chceme poslouchat nebo nechceme. Víme, že je to gentleman prostě, který se nám nebude vkrádat do života, který nás nebude znásilňovat, do toho musíš, ale touží po tom opravdovém vztahu a můžeme si přečíst prostě tu volbu, kterou dává ve Ezechieli 3:27. Říká Hospodin, kdo chce poslouchat, ať poslouchá. A kdo ne, ať neposlouchá, jsou dům vzpůrný. A o kousíček dál v 20. kapitole znovu ve Ezechieli 39. verš. Jděte a služte si každý svým hnusným modlám i nadále. Nechcete-li poslouchat mě, ale neznesvěcujte už mé svaté jméno svými dary a svými hnusnými modlami. Takže Bůh nám opravdu dává volbu, chceš si jít svojí cestou, chceš si sloužit modlám, prostě jdi, já tě nedržím. A to je úžasné, že ta volba tady je. Co taky člověk může očekávat, když si půjde svojí cestou, tak znovu najdeme vlastně tady v té kapitole, jak jsem říkala, v tom požehnání, ta kapitola Samuelova. Nebo jak jsem to tam říkala přesně? Ne, kde jsme to tady měli? Mojžíšova, v té 5. Mojžíšově znovu vlastně je tam vypsané to prokletí nebo ty věci, které prostě uvidíme, že se začnou projevovat v našem životě. Chtěla bych teď přistoupit k příběhu, který vlastně nejvíc ukazuje touhu Boha po poslušnosti od člověka. Tady je vlastně ukázané, jak touží, aby ho lidé poslouchali a chce vlastně to ukázat na jednom z příkladů, a to jsou Rekábejci. Bůh tady mluví k proroku Jeremiášovi, je to v 35. kapitole 1. až 19. verš
a vyzývá Jeremiáše, aby šel do domu Rekábejců a dovedl je do jedné ze síní Hospodinova domu. Říká, aby před ně postavil plné kalichy a plné číše a aby jim řekl, aby pili. Ale oni odmítli a řekli, teď budu citovat to slovo, nebudeme pít víno, neboť náš otec Jonadab, syn Rekábův, nám přikázal, nebudete nikdy pít víno, ani vy, ani vaši otcové. Domy nestavějte, semeno nerozsívejte a vinice nevysazujte. Nic vám nebude patřit. Budete po všechny své dny přebývat ve stanech a tak budete žít po mnohé dny na této zemi, v níž jste jenom hosté. Uposlechli jsme svého otce Jonadaba, syna Rekábova, a konáme přesně to, co nám přikázal. Bůh pak promluvil k Jeremiášovi a posílá ho k mužům judským, k obyvatelům Jeruzaléma a říká, což nepřijmete napomenutí a neuposlechnete mých slov, Rekábejci plní slova Jonadaba, syna Rekábova, který zakázal svým synům pít víno, nepijí až dodnes, protože poslouchají příkazy svého otce. A já jsem k vám mluvil, nepřetržitě jsem mluvil, ale vy jste mě neposlouchali. Posílal jsem k vám všechny služebníky, proroky, nepřetržitě jsem je posílal se slovy. Obraťte se každý od své zlé cesty. Napravte své jednání, nechoďte za jinými bohy, neslužte jim. Budete bydlet v zemi, kterou jsem dal vám i vašim otcům, ale nenaklonili jste své ucho a neposlechli jste mě. Synové Jonadaba, syna Rekábova, plní příkazy svého otce, který jim dal, mě však tento lid neposlouchá. Proto Hospodin zástupů, Bůh Izraele, praví toto. Hle, uvedu na Judu i na všechny obyvatele Jeruzaléma všechno zlo, jež jsem proti ním vyhlásil, protože jsem k ním mluvíval a neposlouchali. Volával jsem na ně a neodpovídali. A do domu Rekábejců Jeremiáš řekl, toto praví Hospodin zástupů Bůh Izraele, protože jste byli poslušní příkazu svého otce Jonadaba, zachovávali jste všechny jeho příkazy a konali jste všechno přesně, co vám přikázal. Proto Hospodin zástupů Bůh Izraele praví toto. Z rodu Jonadaba, syna Rekábova, nebude vyhlazen ten, kdo by stal v mých službách po všechny dny. Dlouhé slovo, ale chtěla jsem to přečíst, abyste byli v obraze, co tady probíhala za konverzace mezi vlastně Bohem, Judejci a Jeremiášem. Rekábejci nejsou čistokrevní Izraelci, ale jsou to Keníci, potomci Tchána Jitra. Když vlastně Mojžíš prchal z egyptské země, tak se usídlil u midiánského kněze, který měl dceru Siporu, a tady tuto Siporu si potom vzal za manželku. A tento rod je vlastně rod Keníců. Takže nejsou to čistokrevní Izraelci. Ještě stojí za vzpomínku i Jael, kterou známe jako manželku Keníce Chebera, když vlastně byla bitva, kdy vytáhla Debora do bitvy s Bárakem, tak vlastně velitele Síseru tady tato Jael zabila stanovým kolíkem, že ho pozvala, ať jde, že ho ukryje, a zabila ho ve stanu. Byl to takový úhlavní nepřítel Izraelců, takže i ona patřila do tohoto rodu Keníců. A vlastně Rekábejci jsou teda tito lidé, nebo lidé součástí tohoto kenijského lidu a bydlí v té zaslíbené zemi už od doby Jozua. No a Bůh vlastně posílá tady tohoto Jeremiáše k Rekábejcům, aby je vyzkoušel a aby ukázal jejich poslušnost. Důvodem, že se nenapili alkoholu, nebylo to, že by nepili, že by řekli, je to škodlivé zdraví, nebo že by se styděli někde v chrámu si dát skleničku vína, ale důvod opravdu byl, že oni naprosto dbali a dodržovali příkazy toho svého praotce Jonadaba, a to už 250 let, což je neskutečné. A nebylo to jenom pití toho vína, ale nestavěli domy, nesázeli vinice, nevysazovali je a žili jenom ve stanech jako nějací kočovníci.
Náš dům, ve kterém bydlíme, tak stojí na místě, kde se naši předkové usadili už roku 1765 a já jsem si vlastně uvědomila, že to je 250 let zhruba, jako jak byly příkazy, které byly dané Jonadabem tady těmto svým potomkům. Uprostřed stojí veliká stodola, v které je haraburdí, ale věřím, že ta stodola sloužila k tomu, že tam byly uskladněné prostě různé nástroje, možná dobytek, potraviny prostě pro zvěř a bylo to prostě něco, do čeho oni investovali mnohem víc, než do domu, který jsme zbořili a na jehož místě jsme postavili teď velký, protože ten byl maličký a stodola by řekla, že je dvojnásob, neli trojnásob větší, než byl ten dům. Když jsem se dívala na ten čas ve Wikipedii, prostě rok 1770, co to byl za čas, kdyby nám naši prapředci dali nějaké příkazy, jak bychom se měli chovat a co dodržovat, tak jsem zjistila, že to byl velice těžký čas. Byl to mokrý čas, kdy vyhynulo všechno obilí a jestli nějaké bylo, tak se za veliké peníze vyváželo do Saska a Bavorska, protože si mysleli, že čas pomine a budou peníze, jenomže čas se nelepšil, byl těžší a těžší. Řemesla a obchody vůbec nefungovaly a v měsíci listopadu byl už takový hlad, že lidé vařili různé trávy, různé otruby prostě, nebo dokonce otruby byly jedny z nejlepší mouky, která se dala tenkrát jíst. Na jaře už nebyla ani tráva a lidé začali chodit po žebrotě, takže prostě v každém domě vám za den zaklepalo 40 až 100 lidí, že byli hladoví a chtěli něco jíst, ale neměli jste jim vůbec co dát k jídlu. V roce 70 až 71 se ještě za peníz nějaký dal koupit chleba, ale v roce 72 už jste nenašli ani kousíček chleba. Nic. Lidé jedli byliny, lebedu, kopřivy, trávy, různé plevy, jádra, psy, kočky a vyhynulý nebo dobytek, který hynul hlady spolu s nimi. Taková byla hrozná doba. Začaly se objevovat nemoci a kněží pohřbívali až 20 lidí nebo 20 pohřbů vykonávali za den kněží. Dokonce do jednoho hrobu se dávalo až 10 lidí, protože se nestihli kopat hroby a nestihlo se rozšiřovat vlastně to území těch hřbitovů. Dokonce lidé, ty lidé tak umírali, že lidé je v noci odtahli, nebo kdykoliv ten člověk zemřel a odtahli je klidně na hřbitov a už se k ním ani nic neříkalo, kdo to je a tak dále, ale třeba farář tam našel na druhý den 12 mrtvých těl, které potom jenom hodil do hrobu. Takže byla to opravdu velice těžká doba a konec tady této doby přišel až na podzim roku 1772, kdy vlastně se urodilo, sklidili a začali se trošičku dávat lidé zpátky do pořádku. Tak jsem přemýšlela, co by nám prapředci z této doby nechali za nařízení. Už vzhledem k tomu, jak mě můj taťka říkal, že naši prapředci nebo taťkovi prapředci byli asi velcí hospodáři, protože měli 50 měříc, co bylo 100 000 metrů čtverečních na obdělávání půdy, tak zřejmě bychom jenom makali, jenom bychom dělali. Já jsem si říkala, jestli by to nařízení neznělo nějak takto. Nebudete bezzemci, ale budete obhospodařovat naše polnosti o výměře 50 měřic. Ve vašich stájích bude ustájeno 6 koní, 10 krav a 5 prasat. Tak jsem si říkala, jak by mohlo znět nějaké znění, prostě, co by nám dali. A teď si představte, že my bychom v současnosti měli takto žít. Protože bychom měli úctu k těm našim prapředkům, a v té dnešní době plné požitků, nabídek, dovolených, že koníčků, my bychom jenom s Rosťou táhli ráno na pole a sekli a sklízeli a prostě starali se. Takže skutečně to by to bylo velice směšné, jo, vůči lidem, kteří by byli kolem nás. A přesně tak si myslím, že se mohli cítit rekábejci před Izraelci. Protože oni opravdu, Izraelci si stavili krásné domy, vysazovali vinice a tak dál a rekábejci tam prostě ve svých stanech, jak z doby kamenné. Takže skutečně ta tradice vůči tomu, co nařídil ten jejich praotec Jonadab,
byla jakoby neskutečná, že si ji takto vážili a že to takto dodržovali. Nenechali se vlastně vůbec svést tímto světem, aby i oni něco vlastnili. Protože vidíte, jaký vliv světa na nás je, že i my chceme vlastnit, i my chceme jet na dovolenou, i my nechceme být nějak divní vůči lidem, kteří jsou kolem nás. Ale oni se vůbec nedali koupit nějakýma majetkama, nějakýma věcima. A vlastně můžeme se povzbuzovat, že kvalita opravdu dobře prožitého života se neměří majetkem, ale že se měří tím, jak žijeme. Tím prostě, jací lidé jsme. Rekábejci v porovnání s Judejci neměli nic moc, ale co měli, tak byla poslušnost a ta byla v božích očích daleko víc ceněná než nějaký majetek, než nějaké vinice a úroda z nich. A ani my netrumfneme dneska lidi, kteří jsou kolem nás, co všechno vlastní, ale i církve, co všechno dělají, co vlastní, co mají. Ale ani Bůh nás o toto nežádá, ale co po nás chce je, buďme poslušní. Poslouchejte mě. Proč vůbec Rekábejci takto důsledně dodržovali tyto pokyny svého praotce? On jim totiž zaslíbil, a řekl jim, že budou dlouho žít v zemi, kde jsou jenom hosté. A pravděpodobně toto, co jim on zaslíbil, že budou dlouho žít, že to, ten jejich rod nevyhyne, tak právě to bylo něco, co je motivovalo, aby dodržovali tady tyto tradice a ty nařízení svého otce. A tak se taky stalo. Judejci totiž kvůli své neposlušnosti se ocitli v babylonském zajetí a když se po mnoha letech vrátili, tak ti Rekábejci tam opravdu byli. Ten rod prostě se nevytratil, protože Nehemiáš ve 3. kapitole 14 říká, že oni byli u budování jeruzalémských hradeb. Takže skutečně to, co jim ten otec zaslíbil, že nevyhynou, ale že zůstanou a dál tam budou žít jako hosté v té zemi, tak to se všechno naplnilo. Díky tomuto příběhu si můžeme i podle Rekábejců taky opravdu připomnět, že náš domov je v nebi, že není tady na zemi. I pro ně to bylo, že takové něco, co je pořád drželo, není toto tady tvůj domov, není toto země, prostě, kde by se směl zabydlet a usadit. A stejně i my se můžeme povzbuzovat, že náš domov je opravdu v nebi. A jak říkal Spencer Colley, evangelista Steve Hill, říká, nebořte se příliš hluboko do zemské půdy. Buďte neustále v pohybu. Potřebujeme kořenit opravdu do Krista. Ne do té země, co ta nabízí, ale kořenit do Krista a neustále být v pohybu. Bůh v tady tomto příběhu ukazuje, opravdu je to na jedné straně taková smutná skutečnost. Rekábejci vůči svému tělesnému, nedokonalému otci, který už je roky mrtvý, pořád mají úctu a poslouchají ho. A Judejci vůči dokonalému a živému Bohu, který je naším tělesným i jejich tělesným i duchovním otcem, ho vůbec neposlouchají. Což je úplný paradox, jak dokážeme se chytit člověka, jak dokážeme poslechnout člověka, dát se mu k dispozici. Ale prostě, když Bůh k nám něco mluví, tak toho odmítáme. Náš zdroj života, náš smysl života, naše prostě všechno. A stejně tak vlastně, že i oni, aby mohli přežít a aby mohli dlouho žít v té zemi, v té zaslíbené zemi, to byla motivace dodržovat ty příkazy. A stejně i pro nás, aby jsme mohli žít v nebi, pro nás by měla být motivace dodržovat příkazy, aby jsme mohli navěky žít v nebi s Bohem. Takže je to něco, nad čím se potřebujeme zamyslet a možná si i sami říct, kdy jsem naposledy slyšel Boha. Kdy jsem naposledy slyšela Boha, že mě něco říká. Že jsem ho opravdu uslyšela, jdi a udělej, jdi a nedělej. A otázka je, jestli jsme to udělali, jestli jsme poslechli. Protože o tom je vztah. Ne o tom, že přijdeme do zhromáždění, ne o tom, že si uděláme čárku, dneska jsem četla kousíček z Božího slova, ale o tom, že opravdu s ním máme vztah a posloucháme ho.
A ukončila bych to asi tím, že jsem nedávno mluvila o tom, že Bůh do nás vkládá naději, že jsme sůl země. Že ještě proto ta zem není úplně zkazená, protože nás tu má. Říkala jsem, že jsme světlo světa a jenom proto ještě je něco nebo někdo, kdo svítí na tu správnou cestu, kterou se má člověk ubírat. A v neposlední řadě právě o tom, o čem mluvíme, bych chtěla říct, že Bůh do nás vkládá i naději v tom, že se chce podívat a najde tady někoho, kdo ho poslouchá. Kdo ho ještě dneska v té egoistické, sobecké, sebestředné době poslouchá. Kdo opravdu řekne, ano pane, udělám to. A chtěla bych, aby o nás mohlo být napsané stejně jako o Noému a udělal všechno přesně tak, jak mu řekl Hospodin. Amen.